jedné mořské pustině ztroskotal parník. Dobrý den, obvině. Dobrý den. Jenom si malí citroni. Au, ty jsi teďka dal takovou ťahu do ruky, ale to bylo dětský. To se vůbec nedá pít. Promiň, bratře, Břeďo. To je v pořádku. Na veřejnosti se to snese. Teda jen na takovýhle uchylár, my si najdeme někoho jinýho. Vítejte ve světě divu. Vítejte ve světě, kde pečení holuby sami létají do huby a koláče jsou tu i bez práce. And now! Fuck me, I'm killing him! I am tired, sitting at night. We love each other. Two magic persons. The night is dark. The knife is sharp. I'm going there to see what bothers and all my love. Na konci pravděpodobně z vrchu. Pomalu budou titulky. How are you? Mean.